Kámo, od té doby, co jsem se ostříhal, tak mě holky balej. Ty doby, co mám Jakože vlasy, tak nejsem od té kluk. doby. Kámo, to jsou úplně silvery, bylo to. Tak ne, no. Tak, tam ty, jestli budeš vyskakovat. Ty demente! Ne, dovnitř, se rád. Ale jak mám! Jak jsem tady sebou jebl? Ty už stříle. Ah, šipka! No! Cože? Já! Já jsem se celou dobu koukal, vole, jako dozadu, ale to jaké nalítnu. Co děláš? Můstku. Parku. Ty vole, ale to bylo docela drus. Ty. Hele, máme doručit kok. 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 Ty kokot. Tady máme doručit čurák. Já jsem byl rozstřílený, ty vole. Vypadá, že máš krámy, no. No. A teď tím, že jsi hodil ten jump přes ty řídítka, ale. O! Harlej, harlej, harlej. Ne, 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 ne. No to je moje. Jedu s tebou, Pítře. Ale jeď normálně, ti říkám. Dobře. Doprava. Výtečně. Fuj, tvůj páterplej, mám hlavu v tvý hlavě. Vaj. Jo. Nakloň tu motorku jako dozadu a podívej se. Wow. Kámo, já mu co cám krk, no to je v piči tohle, ty vole, ta hra je tak hnusná, rasistická. Gejovská, ty vole. To GTAčko. Od kdy mi GTAčko, ty vole, říká, že ti mám cucat krk? Od teď. Od novýho peče, vole. Ještě si tam držím šourek, vidíš to, kámo, jak mám ty ruce? Jo. O, ty vole. Jakube? No. Co dělá Dante? Hm? Kde seš? Už jedu. Počkej, já ho nevidím na mapě ani, ty. Kámo, teď musím přiznat, že Peter se naučil za ty dva roky, ty vole, řídit. To je kokot. Já to vyjebu. Jau, ty kreténe, mě to schodilo. Já nevěděl, že mám čekat na Dante. Ty retarde. Kámo, ono to zabíjí, vole. Smoke weed every day. Ty kokot. That's crazy.